Vítejte u Cynické svině. Dneska budeme mluvit o Michael Jacksonovi, o člověku, který si ze slovesa zblednout udělal smysl života. Taky přijde řeč na seriál Simpsonovi, ale napřed je nutné říct pár důležitých věcí. V první řadě, já už jsem o tom mluvil onehdy v aktualitkách, ale po letech se znovu oprášil případ zneužívání dětí, kterého se měl dopouštět Michael Jackson v době své největší slávy. No, a znovu se o tom všem mluví díky dokumentu Leaving Neverland, který má na svědomí HBO, a ve kterém jsou zpovídány údajné zpěvákovi oběti Wade Robson a James SafeChuck. To by mě docela zajímalo, jak se někdo se jménem SafeChuck může vůbec dostat do, jak do jakýchkoliv problémů, ale. No, ne, ne vždycky je no omen, man, že? A koukněte, já tu nehodlám řešit, jestli si Michael Jackson s nějakými dětmi hrál na katolickou církev nebo ne. Jednak o tom nemám dost informací, a jednak je jaksi nutná poznámka, že současný stav Jacksonovy existence by šel popsat, no ideálně, you know I'm dead? I'm dead? Really, really dead. Takže tu jde spíš o jeho odkaz než o nějaký soud. I když i to tu v historii bylo a šlo o katolickou církev. Kruž se uzavírá. Čistě pro vaši informaci, v roce 897 nechal papež Štěpán VI vyhrabat mrtvolu svého předchůdce, papeže formosi. Udělal s ním soudní proces, při kterém byla zrušena platnost jeho papežských činů, pak mu byly ulomeny tři prsty na pravé ruce, ty, se kterými udílel požehnání, a Možná dělal i jiné věci, protože katolická církev. No a tu mrtvolu pak chodili do řeky Tiber. Fascinující je, že Štěpána VI. ještě týž rok uškrtili a následující papeži zrušili zrušení platnosti formozových papežských činů. Tu mrtvolu vytáhli z řeky a zase pohřbili. No a o pár let později jistý papež Sergius III. zase zrušil zrušení zrušení toho soudu. Zkrátka, zaobírat se mrtvolama může být někdy pekelně komplikované. Teda pokud nejste nekrofil, potom je to celkem přímočerá zábava. <hým> jo, Koukněte, pro nás je teďka důležité vědět, jaký má celý tenhle případ vliv na společnost. Už jsem o tom tady taky minimálně jednou mluvil, ale čistě pro rekapituaci. Třeba taková BBC se na základě toho dokumentu Leaving Neverland rozhodla stáhnout z hudebního repertoáru Jacksonovy písně. U čehož se nabízí otázky, jestli to není trošku přehnaná reakce. Hmm, já, když jsem nikdy nebyl jeho fanoušek, tak musím říct, že i po smrti je Michael Jackson pořád jedna z nejznámějších hudebních ikon a jeho album Thriller je komerčně za toto to nejúspěšnější v dějinách a tyhle fakta prostě bez technologie mužů v černém jen tak z historie nevymažete. Pochopil bych, kdyby šlo o nahrávky někoho, kdo je ještě naživu, ale jelikož je Michael Jackson tuhý jako jistá část mého těla, když jsem poprvé viděl film The Dark Knight a tedy z toho už nemá žádné zisky, tak je tahle eliminace písniček z vysílání podle mě zbytečná hysterie. Jo, <hým> mimochodem ta část mého těla, o které jsem tu mluvil, jsou pochopitelně kosti, které jsou mimochodem tuhé tak nějak neustále. Jako co si myslíte, že chodím masturbovat do kina nebo co? Nejsem Agraelus. Promiň Vojtěchu. Za absolutní absurditu ale považuji fakt, a to se už tak nějak dostáváme k tomu, o čem jsem tu chtěl celou tu dobu mluvit, že se autoři seriálu Simpsonovi rozhodli odstranit z vysílání první epizodu třetí sezóny s názvem Štílný Homer v originále Star Craving Dead, ve které vystupuje postava Leon Kompovsky, který o sobě tvrdí, že je Michael Jackson. A této postavě propůjčil hlas Ano, Michael Jackson, který byl velký fanda seriálu. Jackson pro tuto epizodu dokonce napsal píseň Happy Birthday Lisa, kterou i sám naspíval, ovšem v seriálu nakonec zazněla druhá verze, kterou naspíval Kip Lennon, protože Jackson byl jaksi vázan smlouvou s nahrávací společností. Taková jak bych to nazval, taková slubní bondáž, řekněme. <kým> Každopádně tolik k faktům. A já se ptám, jestli mají autoři Simpsonových takový problém s přítomností Michaela Jacksona v seriálu. Nebylo by vhodnější ho prostě předabovat imitátorem? Takových musí být pod každým kamenem 12, vzhledem k tomu, jak moc slavný Jackson byl. Prostě zvednete šutr a někdo vám spod něj určitě vymunvolkuje. Že jo. Ovšem, pokud jim vadí, že celá ta epizoda odkazuje na Michaela Jacksona a jeho odkaz, tak si dovolím konstatovat, že i kdyby byl Michael Jackson vinen tím, co se mu předkládá, tak by to nebyla zdaleka nejhorší reálná osoba, která se v seriálu kdy objevila. ten zatracený mobil mi byl Jasně, Král popu vadí, ale král plynu úplně v pohodě. Hle, jen tak mezi námi, to s tím Adolfem je super for a byl bych nerad, kdyby ho autoři snových smázli taky. Ale doufám si tvrdit, že je to sakra dobrá ukázka toho, jak se v těchto případech uplatňuje dvojí metr. A podle mého názoru je absolutně ujetý vymazávat jakýkoliv provinilce z kultury. To bychom se museli zbavit i takových geniálních děl, jako byla třeba série komedií Blázněvá střela. Nechceš zajít na skleničku? Ne, díky, já skoro Tohle je prostě legenda. Ovšem, nevím, jestli si to uvědomujete, ale jednu z důležitých rolí tu stvárnil O.J. Simpson. Člověk, který má za sebou loupež, únos a v roce 1994 dokonce spáchal dvojnásobnou vraždu. No jo, vlastně vidíte, Simpson, kruh se uzavírá. Dneska už po druhý. Jestli vám teďka z obrazovky vylze černovlasá ženská, tak pardon, porucha není na vašem přijímači. A konečně je tu Harvey Weinstein, který je trestně stíhán kvůli kauze přímo enormního sexuálního obtěžování. On, Weinstein, byl takový hollywoodský ekvivalent uklízeče na minigolfovém hřišti. Taky vymet každou díru. <kým> For je v tom, že s tím majitelé hřiště často nesouhlasili, což je důvod, proč tady No, Harvey Shukstein skončil tak, jak skončil. No, a než se zeptáte, tak tohodle... No, řekněme proudka, že jsem tahám, protože by taky nebylo úplně moudré eliminovat jeho dílo z historie. On jak si produkoval nebo se podílel na produkci přímo olbřímého počtu filmů. A Koukněte, tyhle dvě zrůdy, jako tady pan Double Kill a pan I've Got Wood in the Hollywood, očividně spáchali zločiny, za které jich stanuli před soudem. Teda u toho OG je to kapku komplikovanější, ale to si za domácí úkol nastrujte sami, OK? Tihle dva jsou nicméně pořád naživu a přitom se jejich dílo nějak nepostihuje, ale Jackson je prokazatelně mrtvý stejně jako tyhle účesy, takže proč sakra postihovat jeho odkaz? Důležitá věc je, že pokud vážně Michael Jackson chápal výraz skočit si na jedno malý jinak než většina normálních lidí, tak je nutné, aby se o tom mluvilo a aby o tom věděli všichni, kteří se o tohohle zpěváka zajímali nebo budou zajímat. Ale když dojde na snahu vymazat Jacksonovy díla z historie, tak si musíme položit onou klasickou filozofickou otázku. A komu tím prospějete, co? Pokud byl Michael Jackson vážně pedofil, tak má smysl útočit na jeho tvorbu, jen pokud věříte v reinkarnaci a myslíte si, že se Jackson vrátil a bude moct sledovat, co se děje s jeho odkazem. A v takovém případě je jasné, že by se vrátil jako komár, aby mohl zase píchat malí děti.